května 9 hodin. Takové množství lidí přilákala na Královéhradecké nádraží mimořádná jízda historického vlaku taženého touto parní lokomotivou. Společnost Železniční Věroměři, která tyto stroje renovuje, se totiž rozhodla historické vozy a lokomotivy prezentovat veřejnosti tak říkajíc v činnosti. A tak ti, kdož se v sobotu rozhodli navštívit safari ve Dvoře Králové, měli nevšední zážitky už během cesty. Dobrý den, můžeme se vás taky na něco zeptat. Vy pojedete tady s parním vlakem? Ano. Vy jste se na to přímo takhle ustrojil? Ano. Máte nějaký přímo vztah k té parní lokomotivě? Ano, už od dětství jako se zajímám o tyhle tu historii, že už od dětství jsem chodil na nádraží, no. Prostě nemohu dělat turistiku, tak aspoň tyhle jízdy nostalgicky. A dneska speciálně jsem odmítl jízdu Brno-Vídeň kvůli tomuhle. Rozhodli jste se jet tímto vlakem? Ano. A proč? Kvůli dětem. Ještě neviděli parní vlak? Neviděli ještě parní vlak, ano. A vy si pamatujete Párou, když jezdila ještě? Ano, pamatuju. Víte ještě, jak funguje parní stroj? Ano. Školy? Ano, vím. Tak to jim budete umět vysvětlit. Snad jim budu umět vysvětlit. A tak rodiče i prarodiče nejen fotografovali, ale taky lovili v paměti, aby mohli ratolestem podat výklad. A kde nevěděli sami, tam vysvětlovali třeba i topič nebo strojvedoucí. Proč jste se rozhodli právě prezentovat ten stroj za chodu? No, protože ten stroj, když stojí někde v muzeu a stojí na podstavci, tak nikomu nic neříká. Ta parní lokomotiva, to je svým způsobem takový živý stroj. Tady se lze velice dobře představit, jak vlastně, nebo vidět, jak vlastně celý ten stroj pracuje. To znamená, my jsme tu myšlenku takového ukazování stroje za chodu spojili s příjemným výletem, což si myslím, že veřejnost v tomto případě velice ocení, pěkné počasí. To právě znamená taky mít vlastně personál pro takový stroj vedoucího topiče. Umí to ještě dneska ty železničáři? No, oni to železničáři umí, protože parní provoz skončil teprve vlastně v roce 1980, takže spousta železničářů ještě má i ty zkoušky, ale my se snažíme vychovávat si vlastní dorost. Chceme, aby měli členové společnosti železniční příslušná oprávnění, už proto, že jsou to stroje staré. V podstatě se nedají svěřit do ruky jenom někomu tomu, jenom protože ten člověk na to má oprávnění. K tomu musí být taky trochu fandoství a trochu srdce ten stroj ovládat. A co na to 115 let stará dáma zvaná Kafemlejnek, naše nejmenší a nejstarší provozu schopná parní lokomotiva? Ta se rozhodně nedala zahámbit a svou 30-kilometrovou rychlostí vysupila i kopec do Dvora Králové. Pózovala a sklízela obdiv i během zastávek. Konec konců vidět, jak se zbrojí lokomotiva uhlím nebo vodou, to se jen tak nevidí. A jestli dnes děti budou mít ve škole vyprávět o zážitcích z víkendu, nevím, jestli vyhrají zvířata ze zoo anebo mašinka.